No to je velký dárek. To není velký, to je malinký. Malinký, jo. Je. Co tam je? Taková šmoula. Jo, určitě. No fakt, že jo. Co tohle? Taká šmoula. Tak je to pojď. Já rozdělám. Je to taká šmoula. Jo. Mama jsem šepčala. Toho jsi se přehal. Kuba. Co je tohle? To je další mikina. To není mikina. Štvá kalhoty, nohavice. Ty pláky. Čepláky, no vidíš. S koníkem? To je My Little Pony? A ty mají opony. Tak máš tam poslední, jo. A poslední dáreček. Nechýbej, jasně, nějak. Nech ji na zemi. Nech ji na zemi. No. Vypochodbučnička. Co to bude? Vypochodbučnička. Myslíš, jo? No to nevím teda. No. Chlubočnice. Ne. Chlubočnice. Jo, to je ona. To je ona, kterou jsi chtěla, jo? Jo. To je vlastně pan papličkama. Jo. A je to ona. Jo. A líbí se ti dárky? Jo. Jo. A jde ještě pomoct. No. No, Danielko, na toho Ježíšek, on ho někam schoval, takže ho nemůže najít. Ne. Tak uvidíme, třeba se zítra, jo. Takže až ho najde, Jo. tak bude pod stromečkem. Jo, jasný. Jo. Jo, tak jo. Dobře. Tak co teď budeme dělat? Podíváme se na ty hračky pořádně? Jo. Tak jo, tak poděkuji Ježíškovi. Jo. Tak poděkuji Děkuji. Ježíšku. Děkuji, Ježíšku.